Milí návštěvníci Safari Parku, moje jméno je David Gránský. K zebrám, žirafám nebo nosorožcům v poslední době ve Dvoře Králové přibyly taky kamery, mikrofony a my, herci, protože točíme nový rodinný seriál, který se už brzy objeví na obrazovkách televize Prima. Teď budete muset nějakou dobu místo natáčení obcházet, ale vždycky bude možné se za krátkou dobu zase vrátit a zvířata si naplno užít. Takže děkujeme moc za pochopení, děkujeme za trpělivost a budeme se těšit ať už na televizních obrazovkách nebo tady v Safari Parku.